Co kdyby to bylo Člobrdo? Jako Člobrdo. Ale pozor, Pán prstenů. To by bylo vtipný. Takže stačí vzít Froda, hodit kostkou a dojít pěkně do domečku. Teda do hory osudu samozřejmě. Teda, takhle jednoduchý to nebude. Vůbec to nebude jednoduchý. Ahoj, vítám vás u dalšího videa na kanálu Bedík deskové hry. Dneska tady mám jednu, řekl bych docela specialitku, protože tohle je Pán prstenů Výprava k hoře osudu. Hra, která byla právě teďka oznámena oficiálně od Alby a já už jsem měl možnost ji hrát, testovat a přináším vám z ní tady svoji takovou podrobnější recenzi. Chci vám představit, jakým způsobem se ta hra vlastně hraje, co přináší. A jestli to je skutečně jenom člověče, nezlob se ve světě Pána prstenů, jak si trochu dělám legraci na začátku. Pojďme se na to podívat. O co v té hře jde? Samozřejmě logicky musíte vzít Froda a dovízt ho do hory osudu, kde hodí prsten, šup, hotovo, hra je vyhraná. Ta cesta ale bude dlouhá. A co se týče toho příběhu a toho herního plánu, tak možná už tady vidíte, že některé ty momenty, které můžete znát z toho příběhu, se tady objevujou. Rovnou ale takhle na začátku bych řekl, že ta hra, ačkoliv se snaží v sobě mít některé ty známé prvky z Pána prstenů, který z těch příběhů známe, tak je tady ohromný zjednodušení. A to zjednodušení je jak v herní podobě, tak i v té příběhové. Nebudu vám tady prozrazovat vlastně všechny karty, abyste si na něco třeba mohli přijít sami, až to budete hrát. Některé prvky vám tady ukážu, co se mi třeba líbilo. A rovnou vlastně tady na té mapě můžete vidět, k jakému zjednodušení došlo. Tak ta cesta začíná tady v Roklince. Jasně, nezačínáme ve dně pytle, ale v pořádku, tak začínáme cestou z Roklinky, je to o tom společenstvu. Takže vlastně všechny tyhle ty figurky budete mít na začátku tadyhle v Roklince. Na těch figurkách máte samozřejmě nakreslený ty postavy, které dobře znáte. Teď vám tady Legolase ukazuju zezadu, ale on je tam samozřejmě i zepředu. Všichni začnete v Roklince a postupně se budete po těchto políčkách pohybovat směrem k té hoře osudu. Velký odklonění od toho příběhu, jak ho známe, je to, že nedojde úplně k rozpadu společenstva. A vlastně ty linky příběhové, které se jako větvějí v Pánovi prstenů, tak tady se spojily do jedné a společenstvo vlastně může, nemusí, k tomu se ještě dostanu, ale v podstatě může dojít až do Minas Morgul společně a od Minas Morgul už musí ale Frodo se samem pokračovat sami. Já jsem si to tady trošku rozhodil, už jsem se dostal do druhé kapitoly. Kapitola znamená, že když se podíváte na ten herní plán, tak tady dole máme vyložený nějaký karty. A ty karty určují nějaký zásadní příběhový momenty, události, které se dějou v kapitolách. Kapitoly jsou rozdělené od jedné velké lokace po druhou a dokud je Frodo mezi nima, tak je na začátku z Roklinky je to kapitola Lothlórien, tak jsou karty Lothlórienu. Potom všimněte si, že já už tady mám vyložené karty Helmův žleb a to právě proto, že Froda už mám Lothlórienu a je na cestě, udělal jsem chybu, měl tam být samozřejmě Rohan, takže já si ty figurky jenom trošku takhle posunu, šup. A už je na cestě do Helmova žlebu, takže proto mám tady vyložený dané karty. To se mi na tom vlastně hodně líbí, že ty karty se měnějí postupně, jak procházíte hrou. Rovnou vám tady můžu ukázat, že je tam ještě jedna karta navíc, kterou já jsem tady do toho svého setupu těch 6 karet nevyužil. Vždycky tam vychází jedna karta navíc, takže to rozložení je náhodný a něco v té hře prostě neuvidíte. To má i svoje temné stránky, protože některé karty jsou zelený a jiný jsou zase červený. Asi vás napadne, že je to proto, že máte tam pomocníky, kamarády, přátele, který na té cestě můžete potkat, jako je třeba Eowyn. A pak tam jsou třeba tlupy skřetů a podobně, Balrog a tak dále. A v podstatě negativní postavy a záporné události a tak dále. A těch je tam většina. A v tom balíčku jsou vždycky, nebo bývají tam 2
hodné postavy a zbytek jsou ti nepřátelé. A samozřejmě se může stát, že když si odhodíte náhodně ještě toho jednoho hodného, tak ta hra bude ještě o trochu těžší. Pojďme se podívat na to, jak se to ale hraje. Já si dám tady krabici na stranu, protože budeme potřebovat házet kostkama. Jasně, říkal jsem, že to je skoro jako člověče nezlob se, tak se pojďme podívat, jak to funguje. Jakmile hráč přijde na tah, tak dostane tady tu destičku knihy, což je taková hezká tematická věc. Zezadu samozřejmě máte, že se jedná o červenou knihu, jak jinak, když se bavíme o Pánovi prstenů. Tak a teďka hráč, který je na tahu, tak si vždycky vezme 2 černé kostky a k nim si vybere 2 dodatečné barevné kostky společenstva, podle toho, kterými postavami bych chtěl hýbat. Já třeba vidím, že Legolasy už mám docela vepředu, ale Aragorn je vzadu. Tak si vezmu Aragorna, abych ho trochu posunul dopředu. Ještě se necítím na to, že bych hýbal Frodem, tak si místo toho vezmu tady kostku červenou Gimliho. Tak, teďka hodím a padly mi nějaké výsledky. A já si teďka 2 kostky z toho vyberu. Musím si vybrat 1 černou a 1 barevnou. Tak, mám tady 4 nebo 5 černou. A ta samozřejmě bude odpovídat těm kartám tady dole. 4 je super, protože díky tomu získám kladnou postavu, takže já určitě beru 4. A teďka si můžu pohnout Aragorna o 6 polí, což by znamenalo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tím by se dostal před brany Helmova žleba. A nebo můžu Gimliho posunout o 1, 2 pole tady k Legolasovi. Přestože se v té hře vyplatí hýbat rychle, tak já v tuhletu chvíli se rozhodnu pro Gimliho. A to z toho důvodu, že vy chcete těma kostkama končit, aby ta postava došla přímo do toho finálního políčka, za to máte bonusy. To znamená, já nechci Aragorna pohnout přímo na to pole před Helmův žleb, protože pak bych víceméně chtěl, aby mi padla na té modré kostce 1. Ta šance je malá. Takže si ho ještě nechám v záloze a místo toho si teďka vlastně jsem si přidal toho Gimliho, který se pohne jenom trochu. Zbyly mi 2 kostky, co já udělám je, přidám k ním další kostku a řeknu si, dobře, tak pojďme pohnout třeba Smíška s Pipinem. Tak znova hodím, padla mi 3 na černý kostce, tady už žádný výběr není, prostě padla 3, tak mám 3, takže to uvidíme, co nám udělá. No a teďka mi padla buď to u Aragorna 4, což by znamenalo 1, 2, 3, 4 a přišel by tady do té velké skupinky, kterou si tady tvořím, anebo na fialový kostce 1, což nechci, protože si můžete všimnout, že na tom herním plánu jsou nějaká políčka označená symboly. Tak tady vidíme Nazgûly. Nazgûlové nejsou moc cool, teda oni jsou docela cool, takhle jsou takový temný, jsou podobný, jak je znáte z filmu. A když na to pole přijdete, tak hold tady na vás vyskočí nový Nazgûl. Takže já bych tady hrábnul do krabice a udělal bych bác, další Nazgûl. A ve chvíli, kdy mi dojdou Nazgûlové a tady ten track Nazgûlů se naplní, tak jsem prohrál. Takže tam určitě, pokud není zbytí, nechci jít. Takže já bych si tady vzal modrou 4. No a jakmile máte 4 kostky vybrány, tohle Nazgûla dáme pryč, tak provedete ty efekty. Takže 4. Získáme Eowyn. Eowyn nám dává schopnost. Pokud vám při setkání s černokněžným králem Angmaru padne 6, ihned odstaňte ze hry všechny Nazgûly, černokněžného krále a jeho kartu setkání. To je dobrá karta, která mi nedává žádnou super schopnost. Teďka tu využiju až při předposlední kapitole, kdy už opravdu těch Nazgûlů po mně jde jako hodně a už jsem opravdu těsně před tím, než bych měl prohrát hru. A já, když potom bojuju s černokněžním králem a mám Eowyn, tak se té hrozby můžu zbavit, což je super. Když tu kartu nemáte, tak vás to na konci může docela potrápit. Takže já bych si ji tady přidal mezi karty svých přátel, který v podstatě mají na sobě nějakou jednorázovou schopnost, kterou já můžu v té hře využít, kartu odhodit a získat tu jejich schopnost. Takže takhle ty karty získávám a pokračuju dál. Takže 4 je hotová. Červená 2, jednoduchý, 1, 2, hotovo. Černá 3, co se stane? A je. Skřetí hordy. A máme tady souboj, který říká, že musím bojovat a když prohraju, tak tady společenstvo přijde o takový 2 životy, ztratí prostě naději o 2, je tam nakreslený srdíčko. Jak to funguje, souboj, je zase extrémně jednoduchý. Stejně jako skoro všechno v této hře je to fakt jednoduchý.
Vy tady máte symboly boje a ty v podstatě jenom odpovídají jednotlivým postavám společenstva. K dispozici máte bojovou kostku a každý souboj si musíte představit, že je v podstatě přepadení Froda. A teďka, když jdete bojovat, tak nejprve musíte zjistit, kdo podporuje Froda v boji. Takže podíváme se, kde stojí, je tady a v boji ho podporují všechny postavy, které jsou ve stejné kapitole jako Frodo, před ním a případně stojí na tom závěrečném políčku. Takže pokud jsme už jakoby v kapitole Helmův žleb, Frodo stojí tady, tak teďka mě podporují všechny postavy. Pokud by se stalo, že Legolas už je za Helmovým žlebem, tak už mě nepodporuje. V tuhle chvíli, když vím, kdo mě podporuje, tak házím kostkou. A to jsem přesně nechtěl, protože mi padlo černé oko a to znamená neúspěch. S tím nic neuděláte, prostě máte smůlu. A v takovém případě já bych tady přišel o 2, bum, bum, 2 srdíčka dolů. Zkusím jenom pro pořádek, co by se stalo, kdybych hodil něco jiného. Aha. Tak, další symbol, který není úplně návodný, Gandalf. Pomoc od Gandalfa není úplně zadarmo a pokud ho chcete využít, tak musíte odhodit nějakou kartu Gandalfa, kterou máte. Pokud nějakou máte, takže já bych si řekl dobře, tak tady odhodím kartu Gandalfa a tím získám úspěch a nepřišel bych o ty 2 srdíčka. Zkusím hodit na potřetí, jestli se mi povede, nepovede, na po4. Konečně mi to padá. Když vám padne nějaký symbol jednoho z těch společníků a ten společník vás v tom boji podporuje, tak zase máte úspěch. Takže mě tady padnul Smíšek a Pippin a to je v pohodě. Kdyby mi v této konstelaci padnul Legolas, který je už moc daleko vepředu, tak už by mi nepomohl a zase by to bylo chápáno jako neúspěch. Takže takhle funguje souboj. Všimněte si, že Eowyn jsem odstranil, jo, protože jsem tu kartu získal. A kdyby mi padla příště 4, tak budu moct hýbat Legolasem, což je zase úplně super efekt. 3 se provede a jelikož tady není nakreslený symbol odhození, tak ta karta tam zůstává a když mi příště padne 3, tak na mě zase zaútočí z 3. hordy. No a abych tady dojel svoji akci, nakonec provedu tady Aragorna o 4, 1, 2, 3, 4 a stojí tady. No a teďka, co bych udělal, je, že předám tuhletu knížečku dalšímu hráči a ten by postupoval úplně stejně. Zase vybere si první 4 kostky, pak si přidá 1 barevnou a takhle vlastně jedeme stále do kolečka, dokud se nedostaneme do cíle. Nad čím se tady dá ještě přemýšlet je, že právě chcete s těma postavama skončit přímo na tom cílovém políčku, protože pak si obnovíte tady 1 srdíčko, jo, naděje společenstva zase trochu vzroste, takže proto chcete třeba zkoušet házet těma číslama, těma kostkama tak, abyste měli větší rozptyl, větší šanci, že dopadne číslo, který potřebujete. A samozřejmě Frodo. Frodo může to klidně přejít, ale on se vždycky zastaví, to teďka není tak podstatný, a on se vždycky zastaví v té cílové kapitole. I když ostatní postavy to normálně můžou přeběhnout, tak Frodo ne, ten se tam vždycky zastaví a právě vyresetuje vám ty karty z nabídky, které ukážou, že jsme najednou v nové kapitole. Jakmile Frodem dojdete úplně přesně, padne vám to krásně, jo, nebo si s těma číslama párkrát si ho zkusíte hodit, jeho kostku nikdy nevyberete, dokud vám nepadne to správné číslo, tak ve chvíli, kdy se trefíte, tak získáváte novou kartu Gandalfa, která vám zase může dát nějakou silnou jednorázovou pomoc. Ty karty jsou docela dobrý, docela silný, i když, jak jste viděli, můžete je odhazovat právě přímo i třeba kvůli tomu, abyste neprohráli v souboji. To je v podstatě skoro celý herní systém a všechno ostatní se odehrává tady na těch kartách. Tady se třeba můžeme podívat, je tady Gríma. Vyberte si 1 ze svých karet přátel a odstraňte ji ze hry, aniž byste ji využili. Zákeřná věc, zákeřná karta. A jsou tady i nějaké další. Eomer a rohanští jezdci. Automaticky zvítězíte v 1 boji bez házení. Jsou tam takovýhle kartičky, které vám pomáhají s těma hodama, můžou trošku minimalizovat tu náhodu, ale těch karet kladných není za stolik a samozřejmě po použití je odhodíte, takže ta náhoda do toho hodu bude promlouvat neustále. Možná, než se ještě posunu k dalším částem hry, tak bych chtěl říct, že na tom házení, jak tady je, tak když řeknu, že to je pouze
člověče nezlob se, tak tím to samozřejmě trochu degradu a není to úplně pravda, protože vy přesně můžete si vybírat ty kostky tak, abyste měli větší rozptyl na to, co volit, abyste měli větší šanci, že se dostanete do toho cíle, nebo že nešlápnete na špatný políčka, přemýšlíte, koho kdy chcete kam posouvat, ale zároveň taky platí, že po tom prvním hodu máte tady třeba tu prostě už jenom jednu černou a co vám padne, to vám padne. A je tady karta typicky Nazgula, kterou já měl zrovna odhozenou, což je teda velká výhoda, když ji máte odhozenou. A karta Nazgula je, myslím si, v každé kapitole, pokud si to dobře pamatuju, a ta vám prostě tady přidává jednoho Nazgula. A když to budete mít na 4 a ta 4 vám bude takhle padat často, tak se může stát, že taky nikam moc daleko nedojdete a prostě prohrajete. Jo, jednou už jsme kostkama možná házeli, ale co druhý házení? Co přehozy? A modifikace? No, já myslím, že přehozy nezná Pipe. Zároveň taky musím říct, že tenhle ten systém znamená, že máte pokaždý tak nějak stejnou strategii. To, co mně se v těch hrách osvědčilo a zatím jsem to vždycky vyhrál. Jednou to bylo teda hodně těsný, málem to vypadalo, že už jsme byli jako jeden špatný hod od prohry, ale i tak jsme to vyhráli, je držet si Froda vždycky vzadu, aby ho v souboji všichni podporovali a vždycky házet těma postavama, které jsou aktuálně poslední. Což mě vlastně trochu mrzí, protože to znamená, že ta hra vám, kromě začátku, kdy si můžete vybrat libovolnou postavu, tak ta hra vám vlastně jako říká tak nějak mechanicky, jak to máte hrát. Samozřejmě pak už vám padne nějaký číslo a vy se už rozhodujete, kterou postavu budete chtít kam pohnout, proč, na co si dávat pozor a tak dále. Ale ten výběr těch kostek je podle mě, nebo z mý zkušenosti, docela danej a nemá moc extra smysl nad tím víc přemýšlet. Prostě tady předám spoluhráči destičku, řeknu, tady máš 2 černý a teďka budeš hejbat červenou a fialovou. Ten moment, kdy stojí za to třeba trošku se zapřemýšlet, je, kdy chcete začít hýbat Frodem. Vy jim nechcete hýbat úplně brzo, protože když by se ocitl před všema ostatníma, tak je v tom hodně zranitelný v boji, což nechcete. Na druhou stranu, když ho necháte hodně pozadu, tak se může stát, že už budete utíkat těma dalšíma společníkama a Frodo bude zůstávat pozadu, což taky nechcete. Takže vy prostě musíte najít nějaký správný balans toho, že naposouváte všechny ostatní a pak s nima začnete pomalu hejbat i Froda, že pak v té druhé půlce té kapitolky si berete po každý oranžovou a k ní vždycky jednoho z pravidla toho, který je nejdál od cíle. A samozřejmě snažíte se dojít na to cílové políčko, protože tady ten track je zase udělaný docela těsně. Stačí párkrát prohrát v souboji, párkrát aktivovat nějakou špatnou událost a můžete mít doslova na kahánku. Navíc tady rovnou ukážu, že tady je několik políček, které jsou označené. Je tady Galadriel, kterou, když získáte její podporu, získáte její kartičku, tak na konci hry se vám to může hodit, že Galadriel vás umí, třeba budete těsně pod prohrou a ona vám to vyžene sem nahoru. Na druhou stranu je tady i temný oko a může se vám stát, že když tu událost aktivujete, tak bum, prsten si jede dolů, i kdyby byl třeba někdy nahoře, což je taky rozhodně nepříjemný a nebezpečný. To je bolest. A už si zkoušel vizín? Tady ten systém, tak jak jsem vám ho tady teďka popsal, tak má za mě další jakou silnou slabinu. Samozřejmě záleží, jak se na to koukáme, ale tou slabinou mám na mysli to, že je to v podstatě solová hra. Vyházíte kostkama, vybíráte, my jsme to hráli vždycky jako, teda jednou jsem to hrál i sám, ale hráli jsme to i ve víc lidech, ta hra se nijak neliší, nijak se nelišila, prostě tak nějak navíc, když víte, že máte hýbat těma postavama, protože teďka se to hodí a nechcete, aby vám Frodo utek moc dopředu, tak tam jako není za stolik přemýšlení a jenom se spolu můžete bavit o těch výsledcích. Hele, a koho teda hejbnem? Gimliho nebo Pipina? Jo, ale v podstatě je to solová hra. Je tam takzvaně pokročilá varianta v těch pravidlech, která říká, že když získáte tady třeba kartu Boromira, ne, to máte od začátku, ale když třeba získáte tady kartu
Elronda, takže její schopnost může využít pouze hráč, který ji získal. Což tu hru určitě stíží. Na druhou stranu je to ještě náhodnější, protože to, jak hrajete po pořadě, tak vy moc jako neovlivňujete, kdy se tato karta konkrétně bude hodit. Takže já jsem tuhletu variantu, je těžší, ano, udělá tu hru těžší, ale neudělá ji předvídatelnější, udělá ji těžší, protože je trošku víc náhodná. Takže já jsem úplně, nejsem fanoušek tohodle stížení, tady té alternativy, a radši jsem to hrál v základu. Druhou variantou, jak si tu hru stížit, je, že při normálních pravidlech, jakmile bych tady poslal Smíška a Pipina, no dobře, něco lepší ukážu, jakmile bych Gimliho tady poslal na tohle pole se srdíčkem, které mi srazí tady odhodlání společenstva, tak to pole je zakryté a když by tam přišla jiná postava, tak už se ten negativní efekt znovu nespustí. V pokročilé hře ho nezakrýváte a každá postava, která tam dorazí, tak ten negativní efekt spustí. Což je takový stížení, který vlastně není vůbec problém hrát a klidně bych ho po té první hře doporučil zapojit, protože se vám opravdu může stát, že ta hra vám bude připadat celkem snadná a díky tomuhle to bude zase o trochu kompetitivnější pro vás. To, na čem ta hra stojí a padá, podle mě, jsou právě tady ty karty těch událostí. To, že se tam dějou nějaký zajímavé věci, které ovlivňují tu hru a ty její pravidla, právě dělají tyhle ty kartičky a je tam několik zajímavých karet, který bych chtěl zmínit. Je tady Saruman, který vlastně na první pohled není zas tak nebezpečný. On v podstatě dělá to, že vám přidává tadyhle postavičky z kurutů do železného pasu. Když aktivujete kartu Sarumana, tak on v podstatě jakoby začne pletichařit v pozadí a začne budovat tu svoji armádu a tady zvedá počet skurutů až do maxima. Což v tu chvíli často, když si volíte ty černé kostky, tak si třeba řeknete, dobrý, tak můžeme vzít Sarumana nebo souboj. Nebudeme riskovat souboj, pojďme radši zvolit Sarumana. A on vám takhle bude postupně nenápadně budovat tu armádu, ale potom se vám stane v nějaký kapitole, že najednou naskočíte na kartičku, která říká, že musíte bojovat, jo, tady skuruti, že musíte bojovat s každým skurutem, který tady je. Takže vám se pak stane, že najednou házíte 6krát kostkou a při každém neúspěchu se vám tady prsten posune o 1 pozici dolů, což může být docela nepříjemný. A po tom celém souboji, co jste 6krát házeli, tak můžete, pokud jste aspoň jednou uspěli, tak můžete jednu z těch podstav odstranit. Pak to hnedka v dalším kole na to šlápnete znova a budete házet 5krát. Takže to je opravdu nebezpečná věc, která vás může docela hezky, jak se říká, pojezdit. Je tady jeden zlepšovák, můžete potom ve hře narazit na stromovouse, který vám může přidat tadyhle žetonek. A ten pak dělá to, že při těch soubojích těch skurutů budete zabíjet víc a rychleji. Zmíním třeba Balroga z Morie, na kterýho, když narazíte, tak jednak vám tady ubere 3 srdíčka dolů, což rozhodně nechcete, ale zároveň umístíte Gandalfa, tady ten jeho žetonek, do Helmova žlebu. Co to dělá? To dělá to, že aby se Gandalf vrátil do hry, abyste mohli používat ty jeho silné kartičky, tak budete muset počkat, než Frodo dojde do Helmova žlebu a potom on se vrátí do hry. Zase je to taková drobnůstka, ale moc se mi to tematicky líbilo, že tam prostě je. A samozřejmě je fajn, že stejně jako v některých těch dalších hrách s Pánem prstenů, třeba jako tady mám Válku o prsten, tak vám to jako umožňuje vyprávět ten příběh toho Pána prstenů trochu jinak, trochu odlišně, po vašem, tak se vám může stát, že prostě na Balroga v Morii nenarazíte, což znamená, že Gandalf se společenstvem pokračuje úplně v pohodě dál. Pak tam je třeba i Denethor, který se mně taky líbil, protože ten je takovej ani kladnej, ani zápornej. Je to taková postava, která vám tam bude dělat zmatek. Zase krásně to odpovídá tomu příběhu. Je to karta, která vás donutí přehodit jinou kostku. Pokud vám padnul úplně skvělý výsledek na barevný kostce, který by vás dostal do toho cílového políčka, čímž byste získali tady nějaký bonusy, zachránil by vás to třeba tady před zoufalstvím a tak dále,
tak by vás to naštvalo. Ale může se stát, že vám padly prostě jenom špatný čísla, který vás posílají na políčko s Nazgulem a zase vás to bude přibližovat prohře na tomhletom tracku. A díky Denetorovi tu kostku můžete přehodit a máte zase ještě jednu šanci si ten výsledek zlepšit. Takže to je za mě docela taky zábavná věc. Na druhou stranu nechci, aby to tady znělo, že to je jako úplně extra tematická hra, protože takovýhle karet je tam opravdu jenom pár a vemte si, že v každé té kapitole je 7 kartiček, z nich jedna bude Saruman, budou tam Skuruti, bude tam Nazgul a jako to máme skoro najednou vyčerpaný ten limit a těch pár zbývajících kartiček zbývá na to, ty 3 kartičky na to, aby se v každé té kapitole rozjelo něco tematického, takže tady je ten Grima a jsou tam nějaký třeba kladné postavy, který ke konci hry už nebudete potkávat vůbec, takže ty si musíte nabrat jako na začátku. No a pak tam v každé kapitole je nějaká takováhle hezká tematická věc jako ten Denetor, který ale nemusí přijít, nebo vám vlastně vůbec na těch černých kostkách nemusí padnout. Takováhle nehoda se přece může stát každému, tak už se nezlob. Ale... Tak Frodo, člověče, nezlob se. Jo, tak ty bys chtěl člověče, nezlob se, jo? Hobite, nezlob se. Co bych rozhodně chtěl, aby tady padlo, je, že házení kostkou je prostě zábava. To, že vezmete ty kostky a říkáte si, tyjo, prosím, 4, 4, 4. A ona třeba padne, nebo nepadne, jak je to, já sakra, tyjo, tak co budeme dělat, co vymyslíme, jo? Nebo jako padne a vy řeknete, jo, ježišmarja, to máme štěstí. Prostě házet kostky je zábava. Na druhou stranu házet kostky je samozřejmě frustrující a pokud jste hráči, tím myslím jako hráči, kteří máte nahráno spoustu her a i třeba tyhle ty věci, které tady za mnou vidíte, hrajete, tak to může být dost málo. Ta zábava v tom může být, ale pokud je to celá hra a to rozhodování, používání těch drobností je spíš jako 20%, než aby to bylo 70% a kostky 30%, tak samozřejmě vás to může frustrovat. Což by mě asi mělo postupně taky dostat k tomu, pro koho tato hra je vlastně určená, protože já si myslím, že svoje publikum určitě má. Ta hra podle mě je úplně krásně pro rodiny s dětma, pro lidi, kteří si třeba umějí užívat talisman, pro lidi, kteří mají rádi karak. Tohle to může být v podstatě hra, která zase má nějakou náhodu, má nějaký kostky, ale vypráví dobrodružství a pokud ještě navíc máte rádi svět Pána prstenů, tak tohle to může být přesně ono. Na druhou stranu, přestože tady říkám, že to je pro rodiny, že to je pro děti, tak je tady ale několik takových, řekněme, ale, na které jsem při tom hraní myslel. Za prvé pravidla. Hrát tu hru je strašně jednoduchý. Je to opravdu jednoduchý. Hodíš kostkama, využiješ kostky, posuneš se. Problém je v tom, že tam dochází občas k některým, řekněme, krajním momentům, který je potřeba si v těch pravidlech dobře nastudovat, případně se třeba dozeptat online nebo něco podobného. Musíte si dát pozor na to, abyste dobře pracovali s kartami, že některé karty se neodhazují, jiné se zase odhazují. Tady třeba máme vrky a skřeta z Morie. Jo, oba vám přinesou nějaký negativní efekt, ale vrci se po použití odhodí, čímž na jejich místě může vzniknout nějaká pozitivní událost, že budete hýbat postavou, ale tady ta karta se neodhodí, protože tam nemá ten daný symbol. Na druhou stranu, to, co mi přijde, že se trošku jako nepovedlo, je, že kladné postavy tam ten symbol taky nemají, ale tu kartu si vezmete. Druhý problém, který si myslím, že ta hra má, je právě pokud říkám, že je vhodná pro ty začátečnický hráče, pro ty rodinky, pro děti, jo, místo toho, aby si zahráli nějaký Monopoly nebo sázky a dostihy, tak by mohli vytáhnout tohleto, je, že ta hra je vlastně rozdělená na 2 části. Ta závěrečná část je strašně jednoduchá, ale musíte vědět, jak funguje. Jakmile Frodo dorazí do Minas Morgul, boom, tak už se nehází tady barevnýma kostkama, už se bude házet pouze jednou černou kostkou a Frodo už půjde sám, ostatní zůstanou tady čekat pod horou osudu a Frodo vlastně hodí kostkou, posune se a aktivuje jednu z tady těch černých karet, který tady potom budete mít vyložený, nakonec já nějakou z nich ukážu. Samozřejmě máte Odulu. Jsou tam i kladný, takže lahvička od Galadriel, super. Samozřejmě tam je Gloom,
a tak. A vy vlastně pokaždý hodíte kostkou, posunete se, něco negativního se stane, pravděpodobně tady přijdete o jedno srdíčko a jdete dál. A pokud se vám podaří dojít takhle postupně až do hory osudu a nepřijdete tady o všechny srdíčka, tak jste vyhráli. Gratuluju. V čem je ten háček, je to, že vlastně všechny postavičky, které dojdou do Minas Morgul přesně, tak vám pomůžou toho Froda potom posunout o jedna dopředu. A jsou tam takový zvláštní momenty typu, když teda dojdou sem, tak už jejich kostkama nebudu házet, nebo budu házet. A co se stane, když už všechny postavy jsou v Minas Morgul, nebo to jakoby přeběhly, to znamená, už nebudou Frodovi pomáhat. Házím už jenom jeho oranžovou kostkou a 2 černejma a teďka on se pohne malinko, že mi padne jedno číslo a pak házím už jenom černou. Jak tohle to vlastně přesně funguje? To jsou takový ty zvláštní drobný momenty, který mi v té hře úplně nesedí a myslím si, že mohly být vyřešený trochu čistějc a možná ta hra nemusela být rozdělená na takovýhle 2 vlastně samostatné pravidlově části, protože pro ty nováčky to bude spíš jako překážka, než to, že by si užili tu hru dokonce vlastně podle těch pravidel, které se na začátku naučili. Takže to mi přijde trochu jako škoda. Nebudete mít problém, pokud jste vy třeba hráči, zkušenější, nebo už máte nějaké jako nahráno a chcete to hrát s dětma a vy ty pravidla nastudujete a budete kontrolovat, že tady ty momenty hrajou správně, tak v tu chvíli to může být úplně v pohodě. Na druhou stranu přesně trošku bych se bál to dát jako hodně neskušený rodině s tím, aby se to zahrála, protože tady ty drobnosti tam jsou a je škoda, že nejsou trošku vyčištěný. Stejně tak mě vlastně překvapilo. Podle těch pravidel, tak jak jsem je čet, tak i v tom závěru můžete používat karty, které jste získali dopředu. A jsou tam některé kartičky, které vám to vlastně hodně usnadnějí. A co jsem koukal na Board Game Geek, tak už přímo autoři hry tam psali, že v aktualizované verzi pravidel už tyhle ty možnosti nebudou a nebudete moct využívat některé ty karty přátel právě v tom závěru. A do těch českých pravidel se to nedostalo, bohužel, což je trochu škoda. Co mě taky jako fanouška Pána prstenů samozřejmě mrzí je, že ty postavičky, tak jak je tady vidíte, tak jsou to opravdu jenom barevné podstavce a ta postava sama o sobě nemá žádný efekt, nepřidává do té hry nic, výjima toho, že samozřejmě vás jakoby podporuje v tom boji. To tematicky jako nic neznamená. Tady se hejbe oranžovej, modrej, zelený. Legolas nemá žádnou speciální schopnost, která by určovala, co to znamená, že je Legolas. Proč je to Legolas? Co znamená, že je elf? Jak on pomáhal tomu společenstvu? Jo, jediný, kdo má odlišný pravidla, je ten oranžovej Frodo se samém nositelé prstenu, jak se jim tady říká. A je to za mě trochu škoda. Dovedu si představit, že by tam byla ta expertní varianta hry, by nebylo to, že to bude trošku náhodnější, co se týče rozdávání těch karet, ale že naopak tam třeba přivedou speciální schopnosti pro ty jednotlivé postavy. Chápu, že pro tu základní hru to tam autoři nechtěli, aby to nebylo zbytečně komplikovaný. Na druhou stranu, pokud bych řekl, že tam je expertnější varianta pro zkušenější, tak si dovedu představit, že ta hra se trošku udělá komplikovanější a ty schopnosti tam těch postav budou, což by se mi líbilo, bohužel. Stejně tak si dovedu představit, že tam bude něco, co by trochu variovalo tu strategii hry, kdy někdy budu chtít posouvat konkrétní postavy, někdy budu chtít s Frodem hodně spěchat a tak dále. Teďka jsem to pokaždé hrál víceméně stejným stylem a pokaždý to dopadlo celkem stejně. Takže si dovedu představit, že už bych to asi znova tolikrát nechtěl, protože prostě to bylo pokaždý podobný. Ano, ty karty se tady trošku variujou, ale ta jejich variace je docela malá. Ta jedna karta, která se do té hry nedostane, to nepromění natolik. Co se mi ale líbí, a to jsem ještě nezmiňoval, že první a poslední karta jsou vždycky otočený, takže to přidává trochu nejistoty v tom ohledu, že vám padne 1 nebo 3. 3 víte, že tady bude nějaký souboj. Ale co je ta 1? Je tam kladná postava, nebo je tam nějaký menší, jako slabší efekt než tohleto, nebo je tam horší efekt? Risknete to, nerisknete to, to se mi líbilo, ale zase musím říct, že jak jsem to hrál opakovaně, tak už jsem tak nějak věděl, co by tam asi tak mělo být a říkal jsem, hele, jak na to koukám, tak tam buď to bude Nazgul, nebo Skuruti, jo, pravděpodobně jedno z toho, tak můžeme to risknout, uvidíme. No a tohleto své extrémně dlouhé povídání, za což se omlouvám, bych asi měl už nějak konečně zakončit. Tohle to byla hra Pán prstenů, výprava k hoře osudu. Nemůžu říct, že bych si to hraní neužil, vlastně mě to bavilo.
Jak už jsem zmiňoval v průběhu tohohle videa, mám k tomu nějaký výtky, je to hodně solo, pro hráče tam je té náhody až příliš, s tím, že nějakou náhodu můžete ovlivnit, ale nějakou ne. Líbí se mi ten systém, že házíte 4 kostkama, z nich si 2 vyberete. Problém je, že to, co vám padne na druhý černý kostce, to už prostě máte. Tam hold žádný výběr není, což je trochu škoda. Pracovat se s tím dá pomocí karet, ale zase těch je hodně omezený počet, rychle o ně přijdete. Takže karty určitě využívejte, když je máte k dispozici, ale zase hold pak už potom přijdete o možnosti toho ovlivňování. Určitě bych tu hru doporučil rodinám, kteří třeba mají rádi Pána prstenů, viděli ty filmy a třeba dětem se to líbí. Je to určitě prima vstupní hra do nějakých dobrodružných kooperativních her. Myslím si, že to je úroveň trošku level Karak, akorát třeba nechcete hrát proti sobě. Chtěli byste si zahrát nějaký dobrodružný příběh, který všichni doma znáte. Myslím si, že Pán prstenů to tady může být. Pokud jste fanoušky Pána prstenů, tak máte teďka spoustu příležitostí. Já jsem si tady okolo sebe rozestavil několik her. Teďka moje oblíbená je Válka o prsten v karetní edici. Samozřejmě, pokud máte spoustu času a někoho, s kým to můžete hrát, tak ta klasická Válka o prsten je taky stále vynikající hra. Obzvlášť pokud si ji trochu potuníte. O tom jsem ostatně mluvil v jednom ze svých předchozích videích, takže si ho když tak klidně můžete najít. Určitě za sebe můžu doporučit i Putování pro Středozemi, což je výborná kooperativní hra, je s aplikací, vypráví nějaký příběh. Těch kampaní je tam hnedka už několik, které si můžete dokoupit, ať už právě s novou krabicí, která vám přidá další obsah v podobě nových figurek a dílků plánů a tak dále, ale dokonce i čistě digitálně pouze v té aplikaci. Tyhle ty hry, Putování po Středozemi, jak tomu u nás říkáme Páno prstenů, se určitě hodí i pro rodinné hraní, obzvlášť pokud třeba rodiče jsou trošku zkušenější a znají deskovky, ale ta hra není vůbec nějak těžká, obzvlášť protože ta aplikace vás vším provádí. No a pak tady máme Pán prstenů Výpravu k hoře osudu, která je z těch her určitě nejjednodušší, nejrodinnější. Můžete ji hrát s dětma, který bude bavit házet kostkou a pohybovat figurkama. A musím říct, že mně by se ta hra doporučovala mnohem snadněji, kdyby ta pravidla byla ještě opíť přístupnější, protože to hraní samo je jednoduchý, jenom tam prostě je občas několik divných momentů, ať už je to příchod do Minas Morgul, ta závěrečná kapitola, která se hraje prostě jinak než ta předchozí část hry, což by pro některý začínající hráče mohlo být trochu komplikovaný. Ale pokud byste se nakonec vlastně ptali, jestli si hru koupit nebo ne, tak bych asi vážně přemýšlel nad tím, pro jak starý děti to chcete. Tady je napsáno 10+, ale rozhodně to zvládnete i s mladšími dětmi. Nebudou sice číst ty texty, ale ty jim budete číst vy a bude to opravdu o tom pohybování těma figurkama, házení kostkama a myslím, že si to můžete užít. Tak a tady bych to svoje dlouhé povídání konečně ukončil. Já chci poděkovat Albi za to, že mi poskytli kopii hry dopředu. Jsem rád, že jsem si ji mohl vyzkoušet, zahrát, protože jsem opravdu velký fanoušek Pána prstenů, takže to pro mě bylo příjemný, i když třeba ta hra není úplně pro mě, tak vlastně na těch pár her jsem si ji docela i užil a dovedu si představit, že kdybych měl starší děti, tak bych tu hru si zahrál ještě mnohem radši s nima. No a nakonec budu samozřejmě rád, když mi dáte like nebo odběr, to mému kanálu vždycky pomůže. A budu se na vás těšit u nějakého dalšího deskoherního videa. Čau.